Podstatou pullingu je snaha psa utáhnout co největší břemeno. V ostrožském závodě dostali čtyřnozí siláci za úkol zvládnout trasu dlouhou 8 metrů, a to v časovém limitu 90 sekund. Při závodech bylo patrné, že se mnozí psi na vzájemné souboje s vozíkem těšili. Dneska jsou tady převážně leští malamuti, sibirské husky, máme tady dva staffordy, jednoho pitbulla, a to je víceméně tak všechno z těchto psů. V závodě může pán neboli handler svého psa motivovat povzbuzováním, sliby i prosbami. Zakázáno je ale používat jako motivaci nejrůznější pamlsky. Psi jsou rozděleni do několika skupin podle tělesné hmotnosti. Zátěž se zvyšuje tak dlouho, dokud nezůstane v každé kategorii nejsilnější jedinec. Rekordní tah drží v České republice aljašský malamut Bering, který dokázal utáhnout vozík se 4 630 kg. Rekordní výsledky jsou v Uherském Ostrohu sice o něco horší, i tak ale zasluhují obdiv. Rekord tady na tomto areálu myslivny je 2400 kg, jinak ostrožského tahu je to 3200. A kolik se dá utáhnout dneska, je absolutně neurčitelné. I na této soutěži byli favoriti celkem jasní. Favoriti jsou jasní, je to jazda z Polska a u psů je to Andy Rudna, Rudy Řehoře z Rudné. Fenka aljašského malamuta, jazda polského majitele Karola Stanislavského, nakonec své ambice potvrdila. Dokázala utáhnout 1323 kg. Mezi psy si z největší zátěží poradil aljašský malamut Distant majitelky Martiny Márové ze Znojma, který zvládl 1738 kg. Tímto výkonem si zajistil titul mistra České republiky. V kategorii fen si mistrovský titul vybojovala Cindy ze stanice manželů Štěpánových z Valašských Klobouk, kteří startují za domácí pulling klub Uherský Ostroh. Další mistrovský titul v kategorii psů do 28 kg pro Uherský Ostroh vybojoval sibirský husky Andy manželů Řehořových z Rudné, když utáhl 908 kg. Tento výkon je 630 násobek jeho vlastní váhy. Domácí pořadatelský oddíl pulling klub Uherský Ostroh si na mistrovství republiky vybojoval celkem 5 medailí, z toho 2 zlaté, 2 stříbrné a 1 bronzovou.